Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, Havlovští Peroutkofilové, pane prezidente, váš fenomenální žofínský projev, který jinak potěšil celou naši pokrokovou společnost, bohužel přinesl jeden takový drobný, neblahý efekt. Opět se v části veřejnosti zvedl zájem o pisálka Peroutku. Rozhodl jsem se dát věci správný rozměr a proto jsem připravil váš a peroutkův stručný životopis. Tak konečně vynikne, kdo je tu titán a kdo je pouhým trpaslíčkem našeho politického a společenského života. Neváhám říct posledních staletí. Tedy jmenovaný peroutka před válkou psal do nevýznamných periodik, přítomnost lidové noviny a napsal také takový sešitek, takový spisek budování státu. Na počátku války napsal svůj ohavný kolaborantský článek Hitler je gentleman, pro který z zbaběle použil speciální nacistický inkoust, takzvaný Führer's Zauberwaffe. Tento inkoust způsobí, že když si článek přečte silný, opravdu vášnivý kuřák, což v o něch časech bylo znakem opravdového intelektuála, článek se rozpadne i s celými novinami. Podobně jako ti zbabělí imigranti, o kterých tak pěkně jste mluvil, pane prezidente, ze Sýrie, kteří místo aby bojovali s někým, tak utíkají z té Sýrie, i Perutka se vyhnul boji a již v létě 1939 se zašel v koncentráku. Už v roce 1945 je z koncentráku pustili po pouhých necelých šesti letech, ale další tři roky na to zbaběle odmítá budovat vlast a odchází exhibovat za svými chlebodárci na západ do štvavé vysílačky Svobodná Evropa vy, pane prezidente? Jste sice v mládí trošku pochybil, když jste nerozeznal výhody vstupu ruských vojsk v roce 68, ale celou svou polistopadovou prací tento drobný omyl mládí napravujete. Doslova bych řekl celou svou rozšafnou bytostí, jak si napravujete toto drobné Pomílení. V 70. a 80. letech jste obětavě pracoval v socialistické věštírně, kde jste pracoval jako orákulum. Orákulum to je onen člen každé správné věštírny, který vykřikuje věždby, musí se proto dostat do jakéhosi tranzu. No a tady jste, pane prezidente, mnohokrát, mnohokrát riskoval zdraví, když jste denně překračoval normu v intoxikaci látkami, které právě to rozšíření vědomí, tu schopnost věštit, jak si navozují, že v tomto případě šlo o alkohol. Po roce 89, kdy jste samozřejmě velmi brzy viděl nebezpečný směr, kterým se ubírá naše společnost, tak jste spolu s Václavem Klausem se nejprve nenápadně chopili, kormidla, pokusili jste se spolu stabilizovat naši společnost opoziční smlouvou, která měla zajistit nám, poctivým lidem, pracovitým klid na práci, ale zejména v posledních letech jako prezident vedete už naši zemi tedy zcela neochvějně zpět do bezpečí, tam, kde už jsme konec konců kdysi byli, to znamená do hřejvé naruče. Kremlu